Máme radost, že jsme do našeho sortimentu zařadili značku Medela. Znát ji můžete třeba z některých porodnic. Medela se rozhodla vyrábět pomůcky, které budou podporovat kojení, budou pomáhat maminkám předcházet vzniku možných problémů při kojení a pomohou vyřešit problémy, které se již v průběhu kojení vyskytly. Tato značka má svých 5 základních bodů. Klade velký důraz především na výzkum, kvalitu svých produktů a jedinečnost jejich vlastností. Do svých řad přijímá pouze kvalifikované pracovníky, kteří neustále procházejí dalším vzděláváním. Klade důraz na kvalitní švýcarskou výrobu, na trh zavádí výrobky, které jsou úspěšné nejen díky vynikající technické stránce, ale i díky atraktivnímu modernímu designu. A dbá na kompletní servis a péči o zákazníky.